Zdravím všechny posluchače, vítejte u našeho prvního podcastu Level Up Fitness. Já se jmenuji Filip Štolfa a vedle sebe mám Honzu Charipara. Honzo, jak hodnotíš naše zapojování a naše studio? Naši přípravu. Přípravu. No, tak kolik jsem měl přijet? Ve 12 to natáčet. Ve 12 hodin jsme začali připravovat... Je 14:20. Přesně tak. Ve 12 hodin jsme začali připravovat naše to studio a je 14:20, no. No, nějak to jako nám úplně nevyšlo, no. Bylo to složité. Spoustu problémů, ale dokázali jsme to. Přesně tak. A co jinak, Den, jak jsi dneska měl? No, tak jelikož jsem celý den strávil s tebou, tak to nic moc úplně nebylo. A se mnou se tráví čas skvěle. No, ne? Tak jako víceméně, no. No. Ale jako nakonec jsme to skvěle připravili, máme krásný doplňky tady všechno. Takže si myslím, že pecka. No tak hele, začneme, aby jsme diváky trošku nenudili. Tak. A začneme trošku o sobě mluvit. Co myslíš? Začneš? Tak já můžu začít, abyste všichni věděli, kdo já jsem, abych to neříkal úplně egoisticky. Já jsem Jan Charipar, trenér v Level Up Fitness privátním, kde jsem spoluzakladatel, nebo jeden ze spoluzakladatelů společně s Filipem. Přesně tak. V Liberci na Hrubínově. A kolik máš zatím lidí, jak se ti to líbí? Vlastně jeden plný den týdně, protože jsem v maturitním ročníku, tak to úplně jako nejde. Jo, takže trénuju některý kluky, jako například třeba jednoho hokejistu z Bílejch Tigrů, 12letýho, se kterým už trénuju taky, myslím, od května, což byla naše otevíračka. V květnu jsme začali teprve, takže je to novinka. Takže ještě máme spoustu věcí, co tam třeba chceme dodělat, ale... Určitě, no, s tím souhlasím, spoustu věcí na dodělávku tam ještě jsou. Takže to je moje hlavní práce, jinak teďka momentálně si připravuju asi na další, jakoby, můj první High Rocks, už jsem měl bohužel 2 přihlášení, 2krát se mi to nepodařilo. Tady mi slíbil, že půjde se mnou a nakonec mě zase úplně vymazal, že jo, klasika. Víš? Je jako první se mi nepodařilo, protože jsem já měl nemoc, potom můj kolega, protože jsme měli vdu. Takže teď to snad v únoru ve Vídni půjde. Plánujeme jít pod hodinu, takže docela rychle čas. Řekni nám, o čem je vůbec jako High Rocks. High Rocks je fitness závod, myslím si, že určitě všichni o něm slyšeli. Teďka je to velice moderní, poslední 2 roky vzniknul v Německu v roce okolo 2018. Je to 8 disciplín a 8 běhů mezi tím, ty běhy jsou kiláky, takže 8 km celkově a funkční cvičení, jako třeba kilák na skiergu, což je běžkařský trenažér, je tam třeba i veslařský trenažér, tlačení saní, tahání saní a další disciplíny a na konci to je všechno zapečetěný 100 obvolů. Můžeš to jít sám nebo vdu, já plánuji jít zase ve dvojci. Je to skvělá soutěž, kdokoliv bude chtít, tak se to u nás může naučit. To je pravda, máme oficiálně všechny disciplíny. Ve fitku najdete úplně všecko, co potřebujete. Tak. Na to, abyste se připravili na nějaký závod, může to být B-cross, může to být high rocks, že B-cross je taková low verze, viď? Tak jako je to dobrý, že to máme v České republice. Přesně tak. Koná se to asi jednou za 3 měsíce, myslím. Jo, myslím, že 4krát do roka to má 4krát do roka v různých městech, většinou teda Praha, Brno, ne? Praha, Brno, nejvíc Český Budějovice, protože tam... Ale Liberec ještě nebyl, myslím. Ne. Liberec ještě nebyl. Třeba bude příští rok. Tak. My jsme byli oba 2, já jsem byl myslím na 3 závodech. Já jsem byl na 2. No. Tak. Já byl teda v kategorii fun, Honza byl v kategorii strong, protože... Sport. To je sport, to není strong? Strong je tam taky a to jsou bez běhání. To jo, to je bez běhání vlastně, no. A ty jsi byl teda v tom sportu. Jo, já jsem byl na jubilejním prvním. Protože máš rád běh, samozřejmě. Tak. Na jubilejním prvním závodě a to jsme skončili 4. Potom jsem byl na ještě jednom závodě, kde jsem si zlomil prst. Takže to jsem nedoběhli. A potom jsme byli na posledním, to bylo před rokem v Hradci a to jsme taky, myslím, skončili 4. Takže skoro na bedně, no, nebo asi 30 sekund. No vůbec si říkal, že se ti stalo nějaký zranění, pověz nám něco o tom zranění toho prstu, protože taková nebyla zkušenost. Tak. To je takový, že ti to úplně zruší ten závod, viď?
No, tak bylo to už jako za půlkou toho závodu, bylo to jedna disciplína, kde jsem musel držet kettlebelly nad hlavou v proplených loktech a já jsem chtěl vystřídat s parťákem, takže jsem to posílal dolů a když jsem poslal dolů, tak kettlebell mi se cvakl prsty. Tenhle ten prst. Tenhle ten prst, to tam nemůžeme dát. Tenhle ten přesně. No, jasně, no, že takový nemilý. A ty jsi měl zlomenou kůstku, no, na článku. Tak. No, to je nepříjemný. A kolik vážil ty kettlebelly? To bylo asi 24. To byly 24 nad hlavou. No. Umíte si představit 24 nad hlavou? Je to masakr, no, jako tady ty závody. Ale je to hrozně velká zkušenost. Tak, že fakt jako ty už jí máš taky. Já už jí mám taky a je to fakt jako neskutečný zážitek, je to skvělá atmosféra, je tam spoustu lidí, spoustu diváků, který fanděj, který jako řvou na tebe, když běháš, to je fakt jako naprostá zábava, to je. Tak, ale lepší je za mě, když to člověk dělá ve dvojici než jednotlivec, protože je to takový, že si to víc užijete, že si na sebe víc řvete, máte takovou tu motivaci, umíte se do toho dát víc, než když jste jednotlivec. No. Tak je pravda, že jako jednotlivec ani nemáme zkušenost. Přesně tak. V závodech, že jo? Oba dva jsme byli vždycky ve dvojici. Tak ty máš zkušenosti maratonem jako solo, že jo? Půlmaratonem, no. Jo, půlmaratonem. Půlmaratonem, to jsem běžel teďka nedávno v říjnu. V Hradci. My jsme teda jako měli domluvený, že jako poběžíme spolu, já jsem se na ně trošku vykašlal, takže běžel sám, takže mám zkušenost jako jednotlivec, že jo? Vykašlal se na ně úplně, ano. No. Takže pořád tě ta příprava čeká. No. Pořád mě ta příprava čeká ještě. On mě neušetří. Tak. Já jsem ten půlmaraton zaběhl za 1:35, což byl přesně ten čas, co jsem chtěl. Takže s tím jsem spokojený. Půlmaraton je 21 km. 21 km za 1,5 hodinu. To je slušný výkon. 1:35, 4 minuty 30 na kilometr. A na Level Up stránkách je ten maraton, co si běžel, nebo nějaký fotky tam jsou? Nebo ne, nejsou. To tam musíš dát ještě, aby to tam bylo. To je super. No a povídej ty. Hele, tak já jsem taky trenér vlastně v Level Up Fitness, trénuji vlastně jednou týdně, co se týče, vlastně trénuji v sobotu a jinak vlastně trénuji volejbal ještě, děti vlastně na základní škole, to trénuji 2krát týdně, učíme se nějaký základní věci, co se týče volejbalu a doufám, že v budoucnu budeme schopni je dostat na nějakou ligu, aspoň jo, na nějakou tu 4. ligu, to je ta nejzákladnější, takže doufám, že se děcka budou snažit a doufám, že budou chodit, no, protože to je potřeba, no. A jakou věkovou kategorii máš? Ale věkovou kategorii mám tam děti vlastně od 8 do 14 let. Tak, je to od 8 do 14 let, je to vlastně ve středu tréninky, v pátek tréninky. Takže kdo by chtěl, může se do Českého Dubu zastavit ve středu v pátek, jestli máte dceru nebo syna, nebo jestli jste malý nebo starší, můžete se stavit a můžeme se domluvit, nebo můžeme si udělat nějaký individuální tréninky ve fitku, milu, to je hrozný. Mám rád, když vlastně ke mně třeba chodí volejbalisti na sobotu na tréninky, můžeme se naučit spoustu věcí, co se týče dynamiky, nějakého kondičního cvičení a můžeme si to natrénovat. Viď? Krásný. No a... musím trošku zpomalit. A jaký máš zkušenosti s volejbalem? Zkušenosti s volejbalem hrál jsem 2 roky zpátky, jsem hrál první ligu vlastně v Liberci, ale to mě přestalo bavit, protože jsem se vlastně dal do toho trénování víc, dal jsem se do fitness, protože jsem chtěl si udělat trošku lepší postavu, protože ten volejbal ti úplně jako postavu neudělá. Je důležitý prostě chodit do fitka. A chtěl jsem si prostě udělat postavu, tak na ten volejbal ještě nebyl čas, ještě když člověk studuje, takže na to nebyl čas a jsem rád, že jsem s tím jako skončil, takhle jako s tím volejbalem, že už to hraju jen tak pro zábavu, je to určitě lepší. A dělá každý se ho baví prostě, no, ať chodí do fitka, hraje, nevím, tenis třeba, jako, určitě, no, nebo něco. No, je určitě dobrý podotknout tady, že jsme ještě oba studenti. Tak, jsme studenti, jsme v maturitním ročníku. Tak. Takže teďka to úplně není jako takže jako ty si říkal, že trénuješ 2krát týdně, jednou týdně, ne? 2krát týdně. 2krát týdně a jednou, takže víte, že toho času jako moc není, že prostě kdybyste za náma chtěli jít, tak Honza má v týdnu 2 dny. Já mám středu a pátek a neděli. Teď momentálně pátek mám volnej, ale neděli mám taky dopoledne. Určitě pak na konci dáme kontakt. Zase máme tam i vizitky, jenom to obráceně. Určitě. Za chvíli budou i webovky, kde všechno bude. Přesně tak. Instagram vlastně máme, budeme vlastně ten první podcast mít na YouTube, na Spotify, takže budeme rádi, když se podíváte. Čím víc, tím líp. Určitě.
Tak a z jakého jakoby důvodu vlastně jsme začali? Proč jsme začali cvičit vlastně, ten důvod, já už jsem ho úplně zapomněl. Si pamatuju, že jsem vlastně cvičil s Kubou, vlastně s kámošem jsme cvičili na základce, ale to bylo takový to cvičení, kde jsme chodili 3x týdně do fitka, sedli jsme si ke stroji, zacvičili jsme si ruce a šli jsme domů. Jo, že to bylo takový, že jsme neznali žádný cviky, asi nic jiného. A pak jsem vlastně začal cvičit asi rok a půl zpátky, kde jsme vlastně začali trénovat Honzo spolu, kde jsme ukázal nějaký, jak se cvičí, protože Honzo už cvičí asi 6 let, takže už ví něco, co v tom je potřeba a co není. Takže mě do toho trošku jako dál, bylo to fajn, protože jsem tam nešel do toho fitka a bylo to takový, že už jsem uměl začínat cvičit, už to bylo fajn, už jsem měl nějakou tu techniku a pak už vlastně jsem se jenom koukal na nějaký různý videa a pak v budoucnu mě chytlo to trénování, no. Takže jsme se tomu začali věnovat víc, no. Přesně tak, začali jsme se tomu věnovat víc, protože nás to začalo bavit, máme rádi komunikujeme s lidma, rádi prostě vidíme na lidí, že je to baví a takhle, to je prostě za nás super. Přesně tak a taky jsme viděli, že prostě v tom Liberci chybí nějaká komunita, co se týče privátního fitka, i proto jsme to chtěli trošičku zrealizovat, tak jak jsme udělali a myslím si, že se to rozjede časem rost víc. Určitě. Je pravda, že teďka to je za mě jako poměrně dobře rozjetý, ale může to být určitě lepší. Myslím si, že to dla nás posune taky trošku dál. A rozhodně si myslím, že v Liberci právě ani žádný privátní fitko kromě nás není, myslím. Je. Ještě myslím. Vím určitě o jednom, ale že vlastně vy jako lidi, kteří se třeba bojíte do fitka, že se bojíte těch lidí, tohle je pro vás úplně ideální, protože prostě jste tam jenom s náma prostě ve dvou lidech a užijete si to víc, prostě zacvičíte si skvěle a nemáte žádný stres třeba od těch okolních lidí nebo tak, jo. Že slyším, že hodně lidí se bojí chodit do veřejných fitek, že tam pak na ně zbytečně jako lidi koukají, takhle to máte prostě celý fitko pro sebe a je to fajn. Přesně tak, teďka bude akce pořád od listopadu až po nový rok, první trénink zdarma, jenom za vstup, což je 150 korun, takže nás jako vedený tréninky budete mít zdarma jako první hodinu a když přivedete kamaráda, tak taky. Jo, takže určitě se to vyplatí a teďka od nového roku očekáváme aspoň někoho, kdo by přišel na tady ty akce. Určitě. Budeme rádi, jako to... My budeme dávat letáky. Přesně tak. Ještě. Máme vlastně ty VIP vouchery, takže máme jich kolik, asi 100, ne? 100 voucherů máme, tak neváhejte a přijďte, uvidíte, prostě máte první trénink zadarmo, uvidíte, jestli vás to bude bavit, pokud ne, tak prostě se na to asi nehodíte, nebo prostě nemáte na to ten čas třeba. Takže to je prostě takový. No, nemůžete být pro každýho, ale... Není to pro každýho. Přesně tak. Není to pro každýho. No. Zatím teda všichni klienti, který máme, tak jako jsou s náma spokojení, baví je to. Jsou fajn, jako baví se tam s náma skvěle a musím říct, že jako se neskutečně zlepšují a dělají jako neskutečný výkony. Tak, můžeme jako říct, že ta věková kategorie, já třeba mám většinu času, dokonce i mladší lidi, než jsem já, takže jako například toho hokejistu, který mu je 12 a ten má neuvěřitelný posuny, jo, ostatní kluci taky, všichni, co vidím, tak mají prostě posun od tréninku, od každého tréninku, každým týdnem prostě víc a víc, což je hrozně vidět na tom, jak je to tělo ještě mladý, ale samozřejmě trénuju i pár jako starších lidí a tam samozřejmě ten posun, přístup k tomu tréninku je trošičku jiný, Určitě. Taky si vůbec nestěžují a jsou velice rádi a vždycky se rádi. A taky i u těch jako starších lidí to zlepšení jako taky vůbec není špatný. Jako když ten člověk chce, když dělá to, co má a maká na sobě, tak jako se za pár let může vidět zrcadle úplně jinak. Jo? Tak. Je to tak prostě. Přesně. A jinak jako například naše třeba úspěchy, co máme, nebo co se týče třeba závodu dalších, co se připravujeme? Další závody, na který se připravujeme, tak já se připravuju vlastně na další rok. Si chci dát vlastně další výkros. Chtěl bych se dostat na tu kategorii sport, protože si myslím, že je to taky velký posun, že je za mě fajn se v tom posouvat. A doufám, že to vyjde časově a doufám, že to bude
Že to bude dobrý. No. Určitě bych chtěl jít zase ve dvojici. Nevím, jestli půjdu teda s mým kámošem, se kterým to chodím, ale možná bychom mohli začít spolu chodit, něco si zkusit dát, nějakou tu sport kategorii, ale musel bych začít trošku víc trénovat, že? To určitě. Ale to teďka nemůžu, protože mám zlomený malíček, že? Jo, to je velká výmluva. Je to obrovská výmluva, jako to je skutečná bolest. No. A ten půlmaraton tě ještě pořád čeká? Půlmaraton mě ještě čeká, takže vlastně já toho ještě Honzovi dlužím poměrně hodně. No. To je pravda. Ještě vlastně výšlap na Ještěd, výběh na Ještěd. Ano. A mě by možná stačil ten výšlap, co myslíš? To by byl takový výšlap. U mě by to byl výšlap, jako jestli chceš už jako běhat pod sjezdovkou, tak to je super blázen, jako jo, to prostě, kdo je z Liberce, tak ví, jako jo, prostě to je peklo. Tady nenajdeš rovinu. No. Tady nenajdeš rovinu, no. No, já jedině, teďka máme naplánovaný ten High Rocks, nejspíš, v únoru určitě budeme dokumentovat nějakou přípravu nás obou. Mm. Na Instagramu určitě. Máme nově tu dráhu, která určitě s tím pomůže na ty tlačení těch saní přímo z High Rocksu. A jinak zatím úplně nemám další plány, co se týče, že tam je taky velký vykřičník. Určitě tady ty různý další úspěchy budeme dál na Instagramu, budeme o tom točit další podcasty a budeme se samozřejmě, jestli budeme mít úspěch, že? Jestli budeme mít úspěch a budeme se v tom samozřejmě dál rozšiřovat, jako to je jasný přece. Já nejspíš ještě mě láká znova ten půlmaraton, nebo i ta 10 třeba, protože bych to rád měl po tu 1:30, což je o dalších 5 minut to skrouhnout. To je super, jako no. 21 km, to je... Což ty bys mohl jít samozřejmě se mnou už. A když je ten další? Netuším. Nevíš, že nevíš? Jsi si na Duben. Mě hrozně láká ten Gladiator Race, ale je to docela peněžně dost drahý, no. Že to není jak ten půlmaraton, že zaplatíš kolik, 800 korun nebo nějak tak to je. To stojí stejně ten půlmaraton prakticky. Půlmaraton stojí 800 korun. No. A Gladiátora zaplatíš třeba 2000, že jo? No ono to už je teďka hodně o značce. No. To nevadí. Ale je to vlastně je to podobný, no. Nebo... Tak, no. Akorát v tom Gladiátoru tam máš různý jako ještě fyzický disciplíny, že tam nemáš jenom ten běh, že jo? Tam máš samozřejmě. Jako, tam skáčeš do vody, do bláta různý ručkování z chyby, všechno možný. No. Je to masakr, když jsem to viděl. Od bláta bejt potom. No a jinak vlastně důvody, proč jsme otevřeli to privátní fitness, už jsme nějak, jakoby, jak tak řekli. Hlavně jsme viděli, že by to byla přímo díra na trhu, ale určitě tady byla na to ta možnost vybudovat nějakou tu vlastní komunitu, kterou teďka určitě už nějak jako nám začíná. Přesně tak. A jako chtěli bychom to nějak na tom konto posouvat, určitě dělat třeba nějaký skupinový tréninky, přestože jsme trošičku omezený prostorem. Samozřejmě máme 4 místnosti. Z toho máme vlastně 4 místnosti, z toho jedna je vlastně šatná. Tak, no. Ale jako musím říct, že jako dá se to ve 3 skupinový tréninky, ve 3 se dá jako v tom fitku úplně v pohodě udělat, jo? Že kdyby vás chtělo jít na zároveň jako víc, tak se to jako dá určitě nějak domluvit. No. Je určitě za mě lepší první tréninky individuálně, ale pak už se to může dát nějak domluvit. No. Jestli třeba chcete spolu právě trénovat ten závod nějaký, tak a chcete jít ve dvojici, tak to je za mě úplně v pohodě tam jít ve dvou a prostě trénovat. No. Dvojičky jsou úplně v pohodě. Přesně tak. Na ten crossfit úplně bohatě, tam se vystřídáte, prostě makáte, je to super. Vlastně, abych udělal ještě propagaci, tak máme jako jediný v Libereckém kraji, nebo aspoň co je jako vím, tak máme bezmotorový pás ATX. Přesně tak. Speedrunner jako jediný. Když jsme ho zamlouvali, tak jediný, kde nám řekli, že ho mají, tak je v Mostu ve fitku. Takže jsme prakticky jedni z mála v republice. Společně s tím máme High Rocks Center saně, kteří jsou taky jenom prakticky u nás, nikde jinde jsem je neviděl, čistě od High Rocksu. Musím říct, že jako máme tam jako skvělý vybavení, jo? Že máme tam prostě dílku na saně, těch 12 metrů, co je potřeba, že fakt jako je tam všechno, no, tam všechno. Co se týče silového tréninku, předkopky, zákopky, všechno je tam, jo? Že můžete vidět v nějakých fitkách, že třeba nějaký ty stroje na nohy tam nejsou, ale u nás je vlastně dalo by se říct skoro cokoliv. No, máme spoustu alternativ, spousta z toho je jakoby hodně multifunkční, jo. Ale jinak máme definitivně perfektní kardiozónu. Přesně tak, kardiozónu máme vybavenou jako tak. To fakt jako... Přesně tak, všechny koncept stroje tam máme, bikeerg, rowerg i veslo. Máme tam krásné tabule,
kde se můžete, máme tam krásné tabule. Kde jsme oba dva soutěžící taky. Přesně, máme tam třeba kolo. Maximální rychlost na páse, že jo? Maximální rychlost na páse. Za kolik uběhnete 1000 metrů. Přesně tak. Jo, že tam fakt jako 1000 metrů na skiergu, 1000 vlastně metrů na vesle, jo? Můžete si to pak u nás jako zkusit a zapíšem vás na tabuli. Přesně tak. No, budou i ceny. U nás to fakt zkoušej a vás to pak jako motivuje dál. To je super. Budeme teďka motivovat i cenama o Vánocích, to nevíš. Určitě. Budeme dělat vlastní flašky. Jo, fakt, normálně cyklistické flašky a shakery. A to je za mě super tohle. No. Tak a první 3 dostanou, když uděláme nějaký challenge, ještě máme naplánovat, to ještě nebudeme samozřejmě zveřejňovat. Samozřejmě je to jiný vlastně pro ženy a pro chlapy, nebudeme to dělat vlastně ve stejné kategorii, že jo, protože... No, budou jedna. No, jasně, no, určitě. Celkově okolo 6 flašek. No, jasně. Na Vánoce. Měli 3 místa, dáme nějaký vyhlášeníčko. Jo, bude to super. Tak, dostanou i diplom, flašku. Možná nějakou medaili z Decathlonu seženeme, ale to ještě nevíme. Uvidíme, jak se chytnou. Vlastně ještě bychom měli trošku říct cenu vlastně toho fitka a co se pak vlastně týče nás. Vlastně cena toho fitka je daná, ta je vlastně 150 korun, pokud se nemýlim. To je vlastně 150 korun vlastně za hodinu. No, za vstup celkově. Nemusí to být jenom za hodinu, 150 korun je celkově jakoby vstup. A oni většinou pak jako ten trénink hodinu, si myslím, že do hodiny se to jako dá zvládnout vlastně úplně utávaný a jako fakt hodina fakt jako toho tréninku úplně bohatě stačí. Tak, u nás máme vlastně každý hodinovou lekci. Přesně tak. Za 300 korun a za 150 korun vstup, takže celkově 450 korun se všude vedený trénink za hodinu, s tím, že můžete přijít dřív. Klidu se tam rozcvičit, rozjet na kole a dokonce na konci protáhnout. Máme tam i další žíněnky. Máme tam různý ty válce na protažení. No, je to super. Přesně tak, kolikrát jako klienti tam klidně stráví hodinu a půl úplně s klidem. Jo, takže za 450 korun je... My se snažíme si na vás jako ten čas udělat a i jako přetáhnout. Tak. Jako, se snažíme ty tréninky si rozložit tak, aby jsme když tak měli pauzu před tím jedním tréninkem, aby jsme vás mohli protáhnout, jo, je to fajn. Přesně tak. Na to protažení aspoň třeba 10 minut přetáhnout si myslím, že je úplně v pohodě. Jo, je to... Tak, když ten člověk chce, tak proč ne? No, že to je super. Přesně. Teďka vlastně jsme si řekli, že vlastně první trénink vlastně dáme zadarmo, jako pro nás, že vy zaplatíte vlastně jenom ten vstup, což je těch 150 korun, ten je prostě nutný, to třeba zaplatit a potom bychom se vlastně domluvili, jestli se vám to líbilo, jestli budete chtít cvičit dál a to už pak bude vlastně za ty 300 večky. Tak. No, ještě tady můžeme adresovat všechny ty naše kulisy, co tady máme, aby jsme neměli stůl prázdnej. Viď? Takže tady máme i šumáky, vlastně všechno, co tady vidíte, tak kromě těch vitamínů samozřejmě prodáváme i ve fitku. Kromě ty knížky taky samozřejmě, že jo, knížku asi dovedeme prodávat ve fitku. Pana Koláře. Jo, je to všechno vlastně z MyProteinu, mělo by se říct. Ne, to máme z Proteina Co, tady to. Jo, Proteina Co, já jsem pletu ty dvě stránky. No. Tady máme Proteina Co, proteiny, vlastně tyhle jsou za mě úplně jako nejlepší, co se týče jako ceny, protože fakt jako je to kilovka. Pokud se nemýlím, myslím, že to je kilovka. Je to kilovka, mají vždycky akci 2 kila za 1000 korun. No. Že jako všude, když koukáte třeba na Jim Beamu na ty proteiny, tam koupíte jako kilovku za 800-900, tady máte kilovku jako za 600 korun, což je za mě úplně jako parádní. A je to vlastně kvalitní protein a za mě jako fakt jako výborný. Lepší jsem ještě neměl teda. Tak. Všechno tady to prodáváme ve fitku. Dokážeme vám uvařit kávu z kávovaru. Přesně tak. Uděláme vám protein, můžete si dát různý flapjacky, sušenky, jako cokoliv, elektrolyty. Jako, ty elektrolyty tam ty jsou ze Slovenska, co tam jsou ukázaný. A for endurance vlastně, takže máme i ze Slovenska, což taky asi pravděpodobně nikdo neprodává ve fitku. Přesně tak. Máme tam klasické proteinovky, jonďáky u nás najdete. Všechno vám vlastně vytvoříme na tom baru i prodáváme vody, doktory Vity, všechno zboží. Přesně tak, fakt cokoliv tam najdete, no, je to super. I kávu sebou, několikrát nám lidi chodí i to. Můžete si koupit nějaké ovoce, jo, je to fakt jako. No, kolikrát nám ještě hlavně to není takový, že bychom to jako koupili a pak to dali za neuvěřitelnou cenu, jak se teďka v těch fitkách dělá, že prostě koupíte sušenku za 60 korun a přitom ji koupili jako za 20. No. To máme jako ty ceny ještě docela jako si myslím optimální a za mě úplně jako v pohodě, takže si myslím, že... No, nedáváme úplně na to nějakou marži. Přesně.
A co se týče i toho tréninku, si taky myslím, že to není jako žádná marže, že fakt jako když si chcete najít trenéra, co se týče v Liberci, tak zaplatíte za to jako neskutečný prachy. A myslím si, že takhle ještě jste vlastně ve soukromém fitku a myslím si, že to je jako výborná cena. No, to je skvělý podotknout, že to vlastně platíte i za soukromý prostor. Ano, přesně tak. Takže oproti tomu, když se zaplatím tu samou cenu u jiného trenéra ve velkém fitku, ve veřejném, přesně tak. Tak prostě tam nenajdete, jako že byste měli problém, že pak třeba nějaký ty stroje třeba budou obsazený přesně tak a jako třeba nechce se vám ty lidi hnedka vyhánět, když tam třeba jedou nějaký pořádný trénink nebo tak, že takhle to je ideální, že se dostanete a nemusíte prostě čekat, jo, že v těch veřejných fitkách může ten trénink trvat klidně i díl, zbytečně. Jako zbytečně koukáte, zbytečně sedíte, jo, zbytečně děláte věci. Takhle to je fajn, že se dostanete ke všemu hnedka. Přesně tak, vlastně je to jeden na jednoho, krásný. Občas teda jako nám přijde někdo, že nás vyruší, co se týče toho, že to je pořád v restauraci. No. Bejvala, takže máme některý zákazníky. To se ti stalo už? Párkrát. Ještě nestalo. Párkrát někteří, speciálně jako trošku starší lidi, nám přijdou, zatáhnout za kliku, vaříte. Ježišmarja. Takže už samozřejmě tam ta restaurace není, už minimálně tak rok, ale někdo pořád jako okolo toho přijde. Ještě vlastně bychom měli říct, jak se k nám vlastně dostat. Že vlastně my jsme tam teďka zařídili My jsme tam vlastně teďka zařídili to parkování. Tohle by si, nebo to ještě není zařízený? Je, víceméně, no. Máme vlastně dole, jsme u podlahy Mědíle. Tak, to je vlastně u Závory, oni si to většinou berou jako u Závory, v Harcově teda. Ano. A je tam takový vlastně malý parkoviště vlastně před oknama do našeho fitka, ale vlastně my jsme to prodloužili, že můžete jet až dolů a tam už je trošku větší to parkoviště. Tak, tam je velký do zákazu vlastně dalo by se říct, že můžete. Tak, tam vlastně jenom vám dáme parkovací kartu. Parkovací kartu, ano, přesně. Máme tam povolený jedno auto. Jinak tam jako autobusy se taky, autobus je tam přímo Terst, myslím, že se jmenuje to zastávka. Jo, Terst. Jo, takže máme Svobody 7366, Liberec 15, což je Starý Harcov. Přesně tak. Jo, jako autobusem se tam dá dostat z Fígnerky, když si najdete na Irosu různý, jako tu zastávku Terst, tak se tam dostanete. Jo, určitě. Úplně v pohodě. Jo, že ta zastávka je asi 200 metrů od ty posilovny. No, možná až 15 kolikáty. Tam jsou ty dvě, tam máš třeba 15 metrů od toho. Jsou tam i, vlastně to vlastně naproti Mlýnu, Bílýmu a Přehrady a kolej. No jasně, určitě. A třeba zrovna kdyby ty autobusy byly zrovna špatně, ale vám třeba jeden za půl hodiny, tak určitě v tom fitku můžete těch 20 minut počkat a pak si dát ten autobus dolů. Že vás nebudeme hnedka vyhánět. Kdybychom měli třeba dalšího klienta, tak my ho vezmeme dovnitř, vás tam třeba posadíme, dáte si kafe a můžete počkat a pak v pohodě odejít na autobus, že vás nevyháníme. Abyste nestáli venku v zimě. Teďka hlavně jak je zima, no. Už to je víno. Tak, já si myslím, že jako úvodní já si myslím, že úvodní to je super. By to takhle bylo úplně ideální. Samozřejmě, kdybyste se chtěli na něco zeptat, na co jsme třeba neřekli, tak jako nám pište, dáme tam různý odkazy na Instagram, jako naše účty, nebo telefonní čísla tam dáme, takže se nebojte nám napsat, zeptat se a to je asi všechno. Tak, přesně tak. Jako z úvodu. Tak, zatím kontakt na rezervaci tréninku je telefonní číslo 775 998 903 a potom to budou ty webové stránky brzo, kde bude zbytek kontaktu a rezervační systém na e-mail. Tak. Vlastně teďka máme aktivní vlastně ten Instagram, kde vlastně postujeme fotky, různý videa, jako každý týden skoro dalo by se říct. Můžete hashtag Level Up Fitness na Instagramu, takže tam se můžete podívat. A je to za mě tam super, jo, je to tam. Nemáme ještě tolik těch sledujících, teda, ale myslím si, že postupně se to tak, taky jsme otevřeli. Jo. Přesně tak, jako, že to je prostě nový fitko, dalo by se říct. Nový pěkný fitko. Přesně. Tak my vám děkujeme za pozornost. Děkujeme za pozornost a budeme se vidět u dalšího podcastu. Budeme doufat. Mějte se. Mějte se.